Ahoj lidi, vítejte u dalšího LEGO dílu. Tentokrát to je recenze na dvoupatrový autobus. Máme tady 4 minifigurky. První tady máme nějakou paní s miminkem. Potom tuhle tu paní s fotoaparátem. Potom samotného řidiče, který má takovýhle super klobouk. A nějakého starouška s telefonem a s tímhletím, nevím, jak se tomu říká, tak to napište na komentáře, jo? A teď se vrhneme na samotný autobus. Tak jak vidíte, tak je to dvoupatrový autobus, dají se otevírat dveře. Tady máme místo na kočárek. Tady dveře, tady sedí pan řidič. Tady máme volant, tady sedí motor, sedačky. Tam máme taky sedačky. Z druhé strany máme takovýhle poklop, kde máme takovýhle mikrofon, s kterým a z druhé strany vypadá úplně stejně. Začnu to vypadat takhle, může jít do města, do muzea, k přístavu a do parku. A samotné dvoupatrové do tohleto. Takže tak.